Dámy a pánové, dobrý den. Já se jmenuji Jan Bělohlávek a pracuji na druhé interní klinice Všeobecné fakultní nemocnice první lékařské fakulty v Praze na Karlově náměstí a už asi 25 let se zabývám akutní kardiologií a po většinu času také srdeční zástavou. Je mi ctí a děkuji organizátorům, že mě pozvali, abych vám sdělil nějaké své zkušenosti a pocity a tak, jak máte v názvu konference zážitky z kardiopulmonální resuscitace, které se systematicky věnuje asi 20 let. Abych krátce představil naše pracoviště. My jsme vysokoobjemovým centrem pro pacienty se srdeční zástavou. Převážně hovořím o pacientech se zástavou mimo nemocnici, takzvaným auto hospital cardiac arrest, čili OHCA. Během té prezentace a těch zástav jsem viděl poměrně dost. Resuscitoval jsem také relativně hodně pacientů, průměrně resuscitujeme tak jednou za týden až na 14 dní. Čili je to problematika, které se vedeme intenzivně jak klinicky, tak experimentálně v rámci jednoho z našich fakultních pracovišť na fyziologickém ústavu, kde na zvířecích modelech modelujeme různé stavy srdeční zástavy, reperfuze, věnujeme se mikrocirkulaci, typům reperfuze a hlavně mechanickým srdečním podporám, hlavně tedy jako mimotelní membránové oxigenaci a její roli právě pacientů se srdeční zástavou. Ten úkol nebo cíl, který jsem dostal, je, abych pohovořil o nějakých studiích a obecně o klinickém přístupu pacientům se srdeční zástavou, aby vy, kteří poskytujete první pomoc a dostanete se k pacientovi s kolapsem a se zástavou oběhu, tak abyste měli představu, co se s tím pacientem potom děje, když má to štěstí, někdy více či méně, a dostane se do nemocnice. Nic, co bych potřeboval sdělit, nemám žádný disclosure v rámci této přednášky. Asi bychom měli zmínit, že naše odborná společnost, a tím myslím Českou kardiologickou společnost a konkrétně tedy jednu z jejich asociací, Českou asociaci akutní kardiologie, kterou jsem měl čest vést jako předseda v minulých 4 letech a teď na konci roku 2020 jsem předal profesoru Košťádalovi k dalšímu vedení, tak my se velmi intenzivně věnujeme problematice srdeční zástavy. A jedním z těch výsledků je právě dokument, který tady vidíte na slajdu, a to je dokument o centrech péče o nemocné po srdeční zástavě. Ten dokument vznikl na základě zahraničních zkušeností s tím, že pacienti, kterým se dostane péče ve specializovaných centrech pro srdeční zástavu, chci vidět dobře na tom slajdu dole, tak pacienti, kteří jsou přijati do kardiocenter nebo chcete-li center pro srdeční zástavu s možností invazivního vyšetření, tak mají obecně lepší prognózu a dá se očekávat, že jejich krátkodobé přežívání, které máme 30-denní přežití, se pohybuje nad 30% versus pacienti, kteří jsou přijímáni taková ta běžná oddělení intenzivní péče v České republice ARA v okresních nemocnicích, kde není možnost časné invazivní léčby a dalších metod pokročilých, o kterých ještě bude řeč. To, co je potřeba si uvědomit, že se věnujete problematice, nebo věnujeme, bych byl přesnější, problematice, která má extrémně nízkou efektivitu. A kdybychom srovnali naší činnost náročnou s nějakou činností například v biznesu a v ostatních lidských činnostech, tak vlastně ta efektivita je extrémně nízká. Když to vezmete velmi hrubě, tak šance na to, že pacient, který má srdeční zástavu, přežije, a hovořím o pacientech se srdeční zástavou mimo nemocnici, přežije a vrátí se zpět do plného života ve smyslu toho biopsychosociálního přístupu, tak jsme někde na 5-6% obecně ve světě. V České republice už máme dneska nějaká data a vidíte, že v České republice je propuštěnost nemocnice domů bez významnějšího neurologického deficitu asi 15% nemocných po resuscitaci, doslova analýza registru Eureka One. Ale potřeba říct, že z těchto nemocných, těch 15%, které se propustí domů, tak jenom část se vrátí do plného života a zpět do zaměstnání, cirka polovina. Takže jsme právě někde na těch 7%. A to ještě je potřeba zmínit, že to je trošku předpojaté k
která centra v České republice reportovala do tohoto registru, a to byla centra, která mají velmi efektivní systém přednemocniční resuscitační péče, takže to celkové číslo ve shodě i s jinými publikacemi z zahraničí bude pravděpodobně nižší. Takže asi málo kdo by ve světě biznesu investoval do přístupu, který má efektivitu lehce na 5%. To je potřeba si uvědomit. Na druhou stranu samozřejmě hovoříme o něčem, co má extrémní socioekonomický a etický rozměr a o situaci, která jednoznačně patří do naší činnosti a na které nám extrémně záleží, a samozřejmě poskytnutí první pomoci a snaha o uchování života u jedince je jednou ze zásadních náplní naší práce, naší existence. Takže to tak jenom na hrubo úvodem k tomu, abyste viděli ten kontext, v rámci kterého já se věnuji resuscitační medicíně, a teďka pár těch studií. Tak v resuscitační medicíně bohužel vlastně máme relativně málo studií, relativně málo dat randomizovaných, takových těch klasických evidence-based medicine studií, které by prokazovaly, že některý postup je lepší než jiný. Tak asi víme, že pro záchranu života je lepší resuscitovat, než neresuscitovat, a to, že resuscitovat kvalitně, to je asi důležité. A pak víme, že časná defibrilace u pacientů s fibrilací komor významným způsobem a její dostupnost zlepšuje osud těch pacientů. Teď jsme zrovna v situaci, kdy tím pomalu jako končíme, a všechny ostatní intervence, a jakože jich je řada, tak to evidenci, protože opravdu zlepší přežívání pacientů, mají podstatně horší. Těsně po roce 2000, konkrétně to bylo v březnu 2002, vyšly dvě naprosto zásadní studie, které ovlivnily poresuscitační péči v té době. A já znám osobně hlavního autora té studie, Haka Trial, to je ta první, která je tady výše na tom slajdu. To byla rakouská vídeňská studie, která srovnávala hypotermii u pacientů s oběhovou zástavou se setrvalým zachováním oběhu nebo s obnoveným oběhem, to je ten ROSC v úvodu prezentace, čili Return of Spontaneous Circulation, čili návrat spontánní cirkulace. A pak ta australská, no to vyšlo v jednom čísle, New England Journal of Medicine, a ta prokázala podobné výsledky, čili ty ukázaly, že pacienti, které chladíme po srdeční zástavě, mají lepší prognózu. V té vídeňské studii se to týkalo jak přežívání, tak neurologického výsledku, čili že končí s méně neurologickými deficity. V té australské studii, která byla předčasně ukončena z důvodu nedostatku zdrojů financování, tak tam to vyšlo pouze na ten neurologický outcome, přežívání lepší nevyšlo. Přesto na základě těchto dvou studií, jejich metaanalýzy a další dat, byl guidelines tehdy, nejbližší guidelines byly v roce 2005, víte, že jsou publikované každých 5 let, tak používání, tehdy jsme tomu říkali mírné hypotermie, s cílovou hodnotou 33 stupňů Celsia, myšleno core teplotou, bylo doporučováno u všech pacientů po srdeční zástavě, převážně tedy u těch, kteří mají jako vstupní rytmus fibrilaci komor. Zdálo se, že to je nespochybnitelné dogma, a nicméně je potřeba zmínit, že ty výsledky těch dvou hlavních studií byly založeny na několika málostech pacientech, konkrétně cca něco málo přes 400, a že teda ta síla té evidence tak velká nebyla. Teď víte ještě ten hezký graf ze studie Haka Trial, kde ty pacienti vidíte, že během několika hodin po srdeční zástavě dosáhli té cílové teploty 33 stupňů Celsia. Teď vidíte, že to bylo více jak 8 hodinách, a to se odrazilo ve zlepšení neurologického výsledku. My víme z řady experimentálních studií na zvířatech a i na tkáních, že mozek, pokud je schlazen, vydrží poměrně dlouho tu hypoxickou a i tu hypoxicko-reperfuzní fázi svého poškození, ale pokud k tomu chlazení dojde po tom inzultu, což byl tento případ, tak tam samozřejmě ten příznivý efekt těchto metod nemusí být tak plně vyjádřen. Velmi dobře víme, že pacienti, kteří dospějí k srdeční zástavě v rámci hypotermické srdeční zástavy, tak mají
mnohonásobně lepší prognózu, pokud tam dojde k postupnému ochlazování toho organismu, až je z toho srdeční zástava, než když je to takzvaná normotermická srdeční zástava. Tady je dobře vidět, že ty pacienti v té hypotermické větvi tedy měli 30 stupňů versus ty pacienti, kteří byli v té normotermické větvi, tak ona to v podstatě nebyla normotermická větev, ale ona to byla hypertermická větev. Všimněte si, že ta teplota dosahovala téměř 38 stupňů Celsia a ty pacienti v této větvi neměli žádnou intervenci. Takže my jsme vlastně srovnávali hypotermii versus nic u těch pacientů po srdeční zástavě, samozřejmě s výjimkou té klasické tehdy po resuscitační péče, to znamená uložit na jednotku intenzivní péče nebo ARO, umělá plicní ventilace, analogosedace, hemodynamická monitorace, léčba a tak dále a tak dále. No, co se ale nestalo, tak ty výsledky samozřejmě, když se probrali detailně a diskutovali se, tak poměrně snadno statistici zpochybnili ten výsledek a ten benefit, že zvlášť ta australská studie měla velmi malou statistickou sílu, aby opravdu prokázala jednoznačně, že ten efekt tam je. Čili došlo k designu a provedení studie TTM, což je zkratka pro takzvaný Target Temperature Management, čili cílovou kontrolu teploty, což neznamená nic jiného, než že pacienta chladíme či upravujeme jeho tělesnou teplotu na nějakou cílovou hodnotu. Studie TTM, které my jsme se jako jediné pracoviště v České republice zúčastnili, byla ukončena v roce 2013 a tehdy je publikována. A to zajímavé, proto to zdůrazňuji, že jsme byli jedni, je, že celé pracoviště v České republice, ale i ve světě odmítla účast na této studii, protože ji považovala za neetickou. To znamená, že je dostatečná evidence pro to, abychom ty pacienty chladili a že je vlastně neetické ty pacienty nechladit. Přesto etická komise v řadě těch center, a to byla velká multicentrická studie, ještě si o ní řekneme, to schválila a v podstatě jak bomba vybouchly výsledky té studie, když byly prezentovány v roce 2013 nejprve na americké konferenci americké kardiologické společnosti a tady pak vidíte tu vlastní publikaci v New Englandu z roku 2013. My jsme se stali tehdy součástí velké skupiny expertů na srdeční zástavu. Tady v té první práci bychom někde našli mého kolegu Ondřeje Šmída z naší koronárky a já jsem byl tehdy členem taky toho steering committee a rating committee a tady konkrétně. A byla to pro nás obrovská zkušenost účasti na tomhletom multicentrickém velikém projektu. I tehdy to byla vlastně největší studie v poresusidační medicíně, zařadila více jako 850 pacientů a prokázala to, co za chvíličku řekneme, to znamená, ona se snažila zhodnotit přínosy a případné poškození, které může být způsobeno kontrolou cílové teploty buď na 30 nebo 36 stupňů. Ty pacienti byli randomizováni na chlazení po dobu 24 hodin 33 versus 36 stupňů. Samozřejmě poté, co byla ta intervence ukončena, se bránilo teplotě v obou těch skupinách a ta studie byla napočítána tak, že měla dostatečnou statistickou sílu, aby prokázala případný benefit či poškození v rámci těch dvou ramen té studie. Byla to prospektivní, multicentrická, randomizovaná studie paralelní skupin. Ty pacienti byly randomizovány po obnovení oběhu, když měli stabilní oběh a jejich výsledek byl takzvaně slepým způsobem hodnocen, což je velmi důležité, protože v rámci těchto emočně nabitých stavů je potřeba, aby někdo potom výsledek u toho pacienta hodnotil, aniž by věděl vlastně na začátku, jakou intervenci ten pacient podstupoval. Tomu se říká assessor blinded outcome assessment a znamená to, že tady ten, kdo to hodnotí, což tady v tom případě byl neurolog, tak neznal, v jaké větvi ty pacienti na začátku byli zařazeni. Těch pacientů bylo 850, účastnilo se 36 nemocnic, 10 států v Evropě, v Austrálii. Tady vidíte ten špendlík v České republice a samozřejmě ten protokol byl schválen všemi etickými komisemi těch jednotlivých pracovišť. Ta intervenční perioda trvala celkově 36 hodin. Pacienti byli sedováni, ventilováni po dobu 36 hodin. Používal se zařízení pro dosažení cílové teploty, které mělo zpětnou vazbu všech pacientů, čili my jsme používali buď takové ty chladicí matrace s kontrolerem, anebo přímo intravaskulární chlazení.
typu termogardu a tady pak vidíte protokol té studie, to znamená, ty pacienti museli být zařazeni do 240 minut po obnovení oběhu. Intervence trvala 36 hodin, pak 72 hodin trvalo pomalé oteplování toho pacienta, docházelo k neuroprognostifikaci a následně buď k propuštění, anebo odebrání péče, pokud ty pacienti byli považováni za pacienty se špatnou prognózou. Jednalo se o pacienty s mimo nemocniční srdeční zástavou, s předpokládanou kardiální příčinou a byli zařazováni pacienti s všemi vstupními rytmy, jak s vyblastí komor, tak s PO, tak s asystolí. A samozřejmě museli být bezvědomí a zařazováni byli v situaci, kdy už měli stabilní návrat oběhu po dobu minimálně 20 minut. Hlavním cílem bylo přežívání a ty sekundární outcome pak bylo úmrtí a špatný neurologický výsledek. Tady už jsou potom ty procedurální data. Vidíte, že ty pacienti opravdu velmi rychle separovali ty teploty po zahájení té intervence, takže nahoře je skupina 36 stupňů a vidíte, jak ty pacienti mají dobře drženou teplotu na úrovni 36 dole 33 stupňů a pak pomalinku, jak se to vrací zpátky po těch cca 36 hodinách od randomizace. No a tohle je hlavní výsledek, který byl vlastně naprosto zásadní a vlastně obrátil úplně naši představu o resuscitační péči, kde ukázal, že prognóza těch pacientů v obou skupinách je stejná. Bez ohledu na to, jakým způsobem ty pacienti byli chlazeni, tak přežívalo v obou skupinách stejně statisticky zcela nevýznamně rozdílně cirka 50% těch pacientů. Čili závěrem té studie bylo, že u pacientů, kteří jsou v časné fázi po oběhové zástavě pro mimo nemocniční srdeční zástavu s předpokládanou kardiální příčinou chlazení na teplotu 33 nebo na teplotu 36 nemá žádný rozdíl a nepřináší žádný prospěch, ale ani nepoškozuje ty pacienty v žádné z těch větví, protože ani v podskupinových analýzách rozdíl nebyl. Ta studie poměrně zásadním způsobem ovlivnila tu naší poresuscitační péči, jednak ukázala, že vlastně nikdy bychom neměli přestat pochybovat o předchozích znalostech a stále si klást otázky, jestli to, co si myslíme, že je prokázáno, jestli to opravdu je a jestli není potřeba těch důkazů přinést více. Dále jsme získali podstatně více nových informací vůbec o té metodě hypotermické a o tom, jak se o pacienty starat, protože taky to přežívání bylo podstatně lepší než třeba před těmi 10 lety zpátky v těch původních studiích, což bylo dáno rozvojem intenzivní péče komplexní. To, co je důležité, je, že ale vlastně ta studie nesmí být interpretována tak, že nemá smysl pacienty po oběhové zástavě chladit, to určitě ne. Naopak je potřeba kontrolovat teplotu a musí se bránit horečce po oběhové zástavě a to, co je důležité, je, že tedy ta intervence nepoškozuje ty pacienty. Čili na základě této studie potom vyšla adaptovaná guideline, která vlastně doporučila chladit pacienty po oběhové zástavě v takovém paradoxně širokém intervalu mezi 32 až 36 stupni Celsia, na což zrovna moc evidence nemáme a to po dobu 24 hodin, ale tak ta guideline writing committee se rozhodla a taková ta doporučení tedy v roce 2015 byla, jak si jistě pamatujete. No a do toho přišla studie TTM2, které už se účastnili tři pracoviště v České republice. Já jsem měl opět účast být národním koordinátorem. Ta studie probíhala přes dva roky a byla ukončena teď v prosinci 2020. Já výsledky už znám, bohužel vám je nemohu sdělit, protože jsem přislíbil, že tak neučiním, dokud nebude publikována a ta publikace je právě teďka už podána do časopisu a čekáme, jestli bude nebo nebude přijata. Takže jsem přesvědčen o tom, že studie TTM2, která vlastně vyšla z té původní studie TTM a tentokrát randomizovala pacienty na hypotermii 33 versus zábranu horečce, to znamená, že ty pacienti začali být léčeni, jakmile jejich teplota dosáhla teploty 37,8 stupňů Celsia, pak začali být chlazeni tak, aby
hlubiny nepřesáhly teplotu přes 37,5 stupňů Celsia, tak uvidíte záhy, jak to celé dopadlo, a bude to opět další změna v té poresuscitační péči. Čili tím jsme se zmínili o tom nejdůležitějším, co považuji za vhodné v poresuscitační péči, a to znamená kontrolu teploty. Pak stojí za zmínku ještě asi dvě nebo tři další studie. Jednak randomizovaná studie využívání adrenalínu pacientů s pneumonemocniční srdeční zástavou. Tak vy, co poskytujete rozšířenou resuscitační péči, tak víte, že adrenalín od doby profesora Safara, česky Šafáře, že on měl český původ a pak pracoval v Pittsburghu, tak adrenalín je vlastně nespochybnitelnou součástí naší resuscitační péče, a pacienty teďka léčím adrenalínem a adrenalín je doporučen guidelines. A tato studie vlastně byla studie velmi průlomová. A to studie Paramedic 2, byla to studie, která randomizovala pacienty s pneumonemocniční srdeční zástavou na podání adrenalínu nebo placebo. A tím už je velmi, bych řekl, nekonvenční, protože vlastně zpochybňuje to dogma, že každý pacient, který je resuscitován, by měl dostat adrenalín, ale ono to vychází z řady předchozích studií, které vlastně prokazovaly opakovaně, ať tedy nerandomizovaným způsobem, že adrenalín vlastně možná tu prognózu tolik nezlepšuje, že vlastně vede sice k těžšímu dosažení oběhu, tedy toho rozku, ale nevede ke zlepšení celkového přežívání a už vůbec nevede ke zlepšení toho neurologicky příznivého přežívání. Takže na základě těchto dat a vlastně dvou velkých metaanalýz, které byly předtím provedeny, byla designována a provedena studie Paramedic 2. Ta Paramedic 2 opět zásadním způsobem změnila naši představu o resuscitační péči, a to proto jednak, že u těch pacientů, kterých bylo zařazeno téměř 8 000, tak vidíte, že přežívání, to jsou ta červená čísla, bylo velmi nízké. V té adrenalinové skupině přežilo pouze 2,2% pacientů a v té placebové 1,9% pacientů. A to, co bylo ještě daleko horší, je, že v té adrenalinové skupině, kde sice přežilo více pacientů, tak ale přežilo více pacientů na vrub přežívání pacientů s velmi závažným neurologickým deficitem. A tady vidíte, že 1% pacientů bylo v té úrovni modifikovaného Rankinova skóre 4-5, což je těžký neurologický deficit. 1-2-3 jsou pacienti, kteří mají lehký až střední neurologický deficit, a 4-5 jsou pacienti, kteří mají těžký, 6 jsou mrtví pacienti. A tady vidíte, že byl významný rozdíl 31 versus necelých 18% ve výskytu toho neurologického deficitu. Čili, kdybych měl uzavřít studie Paramedic 2, tak ta velmi zpochybnila používání adrenalinu u srdeční zástavy, prokázala, že sice dochází k častějšímu přežívání pacientů, ale se závažným neurologickým deficitem. A to pro celou skupinu těch pacientů a minimálně tedy u fibrilace komor jako stupního rytmu, tím byl adrenalin zpochybněn. Otázka je, jestli to bude platit i pro PU a asystoly, a já jsem velmi zvědav, velmi brzo, možná už příští měsíc by mohly být publikována nová guidelines pro resuscitaci. Já jsem přesvědčen, že ta studie bude samozřejmě široce komentována a že to doporučení pro používání adrenalinu bude rozhodně podstatně slabší, než bylo doposud. Další zajímavou studií, kterou bych rád zmínil, je COACT trial, což je holandská studie, která vycházela z předpokladu, že my všichni víme, že u pacientů, který jde k srdeční zástavě na podkladě akutního infarktu myokardu s ST elevacemi, tak takový pacient jednoznačně patří na katedrační sál, kde mu má být zároveň ošetřena ta kalklid léze na venčité tepně, která způsobila infarkt. A zároveň mají mít zahájeny všechny ty poresuscitační protokoly, včetně tedy té řízené kontroly teploty. Studie COACT byla studie, která se ptala na to, zda toto platí i pro pacienty, kteří nemají ten STEMI infarkt, to znamená pacient s infarktem s ST elevacemi na 12 s vodovém EKG. Přesto i takový pacienti, kteří
kteří mají suspektní koronární příhodu, ale mají normální obraz na EKG, čili bez ST elevací, mívají velmi často ischemickou chorobu srdeční či akutní koronární příhody. A tato studie randomizovala právě takovéto pacienty na ten časný, nebo lépe řečeno neodkladný invazivní přístup, to je ta skupina Immediate Angiography Group versus skupina odloženou angiografii. A víte, že ta studie zranomizovala víc než 500 pacientů. Ten průměrný medián času do provedení koronární angiografie tady byl 2,3 hodiny versus 120 hodin tady. A z těch dalších procedurálních charakteristik asi nejzajímavější je u 13,5% versus 17% byla identifikována akutní nestabilní léze. A pouze u 3,5 a necelých 8% akutní trombotický uzávěr té věnčí té cévy. Ta studie, když se změnily výsledky, tak podobně jako zmiňovaná týden, neprokázala příznivý efekt té časné koronární angiografie intervence u pacientů, kteří nemají ST elevace, čili ve většině případů, jak vidíte, neměli akutní okluzy té věnčité cévy, a že tedy u těchto pacientů je minimálně sporné je brát okamžitě na katedrační sál a okamžitě jim provádět invazivní vyšetření, což je trošičku změna, protože my přece jenom zvláště pak u mužů a zvláště u mužů ve věku mezi 40 a 60 let, kteří jsou kuřáci a mají fibrilaci komor, tak to jsou pacienti, které my automaticky bereme na katedrační sál, protože šance, že budou mít ischemickou chorobu srdeční s nějakou akutní nebo významnou lézí, je velmi vysoká. Ale rozhodně ta studie zpochybnila ten paušální přístup brát všechny pacienty po srdeční zástavě bez ST elevací na katedrační sál a zdůraznila individualizaci v tomto přístupu. No a tím se pomalinku dostáváme k tomu hlavnímu meritu, o kterém jsem chtěl hovořit, a to je vlastně některé pokročilejší metody léčby u pacientů s oběhovou zástavou. My vlastně přednemocniční resuscitační péče, kterou poskytujeme, vychází z té premisy, že cílem je dosažení oběhu, čili dosažení rozku, a vy, kteří tedy resuscitujete, tak víte, že ta úspěšnost dosažení oběhu v přednemocniční fázi se pohybuje někde mezi 30 až 40%. Za normální situace všichni ostatní pacienti umírají na místě té srdeční zástavy, protože prostě nedosáhnou oběhu a tady je nemůžeme transportovat do nemocnice a předat je po té poresuscitační péči. Takže tyhle ti pacienti většinou umírají. Otázkou je, jestli bychom náhodou těmto pacientům, mezi kterými často jsou lidi, které do té doby neměli žádné obtíže, neměli žádné závažné komorbidity, jsou to často lidé ve věku mezi 40 a 50 lety, jestli bychom jim nemohli nabídnout něco jiného, ale pak samozřejmě musíme přemýšlet, kdy jim to nabídnout, a jestli když jim to nabídneme pozdě, jako třeba v té francouzské studii Fanoula z roku 2014, kde nabídli vlastně mimotělní oběh těm pacientům až po té, co měli 30 minut trvající srdeční zástavu s resuscitací v přednemocniční fázi. Teprve pak je začali transportovat, dovezli do špitálu a ve špitálu po 90 minutách je dali na mimotělní oběh a zjistili, prakticky všichni umřeli. No tak na tom není nic moc překvapivého, protože to prostě trvá dlouho a z principu věci, když má pacient zástavu hodinu a půl, no tak ho asi pravděpodobně, i když ho resuscitujeme, tak ten výsledek asi nebude úplně příznivý. Na druhou stranu některé studie, a ty už ukázat nebudu, protože to bychom zabíhali do velkých podrobností, prokázali, že když za refraktorní srdeční zástavu budeme považovat zástavu, která trvá déle než 10 minut, a poté, po těch 10 minutách přistoupíme k nějakým záchranným postupům, tak tam už ta šance na přežití může být lepší. U těch pacientů, kterých za srdeční zástava trvá déle než 16 až 40 minut, tak ten výsledek přichází v mizivém procentu pacientů 2 až 4%, takže víte, že se jedná o populaci ještě podstatně prognosticky horší než obecná populace všech pacientů se srdeční zástavou. Čili začaly se objevovat práce, které se snažily charakterizovat pacienty s mimonemocniční srdeční zástavou, kteří by byli vhodní pro takzvanou ECPR, což je extrakorporální
kardiopulmonální resuscitace, což není nic jiného, za chviličku si to ukážeme, než je pacient, který má srdeční zástavu, nedaří se nám obnovit oběh, tak ho napojíme na mimotělní membránovou oxigenaci. No a tato práce Andrease Schaubera a dalších z Vídně ukázala, že takových pacientů, kteří jsou hodní k tomu přístupu, kterému se jinak říká load and go, čili naložit a jet, nebo někdy se tomu říká scoop and run taky, tak to je přístup, kdy ten pacient po cirka 10-15 minutách neúspěšné resuscitace se naloží a odvez do špitálu, kde tedy dostane nějakou další pokročilou metodu, jako je třeba ta ICP. A těch pacientů je asi 4-6% ze všech pacientů se srdeční zástavou hodných k tomuto přístupu a to je zrovna ta populace, o které se budeme dále bavit. To důležité, proč to vlastně celé děláme, si uvědomit, jaká je prognóza takových pacientů. Tady máte práci ze Cincinnati a z Ohio, ze Spojených států, více než 1000 pacientů s srdeční zástavou, celkově jich přežilo 6%, takže jako běžná populace. A tady si všimněte, tohle je vztah, závislost doby trvání kardiopulmonální resuscitace v minutách a šance na přežití s příznivým neurologickým výsledkem, opět definovaným jako modified Rankine score 0 až 3. A tady vidíte, že pacienti, kteří mají víc než 10 minut srdeční zástavu, tak jsou někde na 3-4% a hovořím o pacientech s mimo nemocniční srdeční zástavu, nějakém běžném paramedickém způsobu při nemocniční péče. A jakmile se pokračuje dál, tak ta šance na to přežití je mizivá, teď víte, že jsme pod 2%, když jsme na 14, 15 a více minutách. Podobné výsledky ukázal švédský registr srdeční zástavy, to je dlouhý 25-letý registr, téměř 20 000 nemocných, který se snažil dát do korelace počet nutných defibrilací u pacientů s fibrilací komora se srdeční zástavou a šance na přežití. Všimněte se, jestli tady máme pacient, který vyžaduje 3 defibrilace, tak má šanci na přežití kolem 20%, pak to postupně klesá s narůstajícím nutným počtem defibrilací na 5, defibrilací jsme někde na 13%, 6, 7, 8, se pořád držíme ještě kolem 11, 12, tady 7%, čili kolem 10%, a pak opět klesáme až někam na 5% u pacientů s opravdu refraktorní zástavou a s refraktorní defibrilací komor, kteří vyžadují více jak 8 nebo 9 defibrilací. Takže závislost na čase, závislost na refraktoritě jednoznačně vede k tomu, ty pacienti hůře přežívají. A pak jeden z mých přátel, Brian Gruno z Vancouveru, ten ukázal na velice krásné analýze 1200 pacientů, který je zase s 27% přežíváním, čili velmi dobře fungují systém přednovostiční péče. Podobné výsledky mají naše systémy, tady třeba Pražská záchranná služba má podobné výsledky a ty další služby, kde jsou krátké dojezdové časy k pacientům se srdeční zástavou, tak on ukázal něco, co dříve nikdo vlastně pořádně nesanalyzoval, a to je, jaká šance na přežití je u pacientů s delšími srdeční zástavami. A tady je to vidět dobře na tom pravém obrázku, který ukazuje, že 50 a 90% těch, kteří žili, tak dosáhli obnovení oběhu v 8. respektive 24. minutě. Čili kdo nedosáhne oběhu do 24. minuty, tak jeho šance na přežití je mizivá. To souvisí s tím závislostí na čase. Tady ten obrázek na té levé straně je vlastně stejný jako z toho Cincinnati a Ohia. Jasně ukazuje korelaci s délkou resuscitace versus tedy šance na přežití. No a když se udělá ta AROC analýza, tak se zdá, že ten čas se láme někde kolem 16. minuty, protože jsem na tom minulém diapozitivu měl to číslo 16. To je ten breaking point, kde pokud nedosáhneme oběhu do 16 minut, tak klesá šance zásadně začít přemýšlet o nějakých dalších nových potenciální intervencích. No a toto jsou všechno data, která vznikala v kontextu tom, že se z jiných indikací začalo zásadním způsobem rozšiřovat využívání ECMO, mimotělní membránové oxigenace, v péči o kliničky nemocné. Tady vidíte záznam z AUZO registru a ten boom začal někdy v roce 2009, byla první vlna H1N1, pokračoval tady zvláště v roce 2012 publikací studie IABP Shock 2, studie u pacientů v kardiovém šoku,
kde ukázala, že kontrapulzace je k ničemu, a když se začalo používat ECMO, masivní nárůst a rozšíření této metody, samozřejmě také v souvislosti s technickými vylepšeními a zlepšením tedy dostupnosti té metody, jak tedy logisticko-technické, tak také finanční. Čili my žijeme v situaci, kdy ECMO je velmi dostupné, v České republice teda stavila tender, no a nezbylo tedy než to, co jsme udělali samozřejmě my. A tady vidíte jednu moji pacientku, tady ta fotka je ze září 2006, 06 tady, a to byla paní, která v neděli jezdila po Šumavě na kole a v úterý nám ji přivezla pražská záchranka asi po 30-minutové resuscitaci se střešní zástavou. My jsme pokračovali v resuscitaci další hodinu a půl a po dvou hodinách nám umřela prostě v refraktorní střešní zástavě. No a to byla situace, kdy my jsme si řekli, tak je potřeba s tím něco udělat, je potřeba zahájit nějaké nové metody, aby nám takovýhle pacienti neumírali. Tedy jsme rozvinuli program, který se jmenoval tedy ECPR, to znamená extrakorporální resuscitaci, což není nic jiného než pokračování v resuscitaci s použitím mechanických oběhových podpor. Používá se VA ECMO, což je vlastně strašně jednoduchá metoda. Jedna kanalizace se vede do dolní té žíly, pumpa, oxygenátor a krev se vrací do arteriálního systému, čili je to jednoduchý mimotělní oběh. Tady vidíte číslo pacienta nakanilované arteriální kanila, žilní kanila, tady pak takový pacient po resuscitační péči po právě ECPR závislý na mimotělní membránové oxigenaci, na ventilátoru, analgosedaci po resuscitační péči. Podobná analýza ELZO registru jako ta minulá právě hodnotila případy, kdy byla použita ECPR. Tady vidíte téměř 18 pacientů, masivní nárůst používání této metody od roku 2009-2010. Tady vidíte velký nárůst v roce 2013-2014, analýza byla z roku 2017. No a přibližně stejné přežívání, a to i za cenu, že tam vlastně narůstali pacienti věkem i výskytem komorbidit. Čili potenciálně příznivá metoda, která by mohla zlepšit přežívání těch kriticky nemocných pacientů. Bohužel opět ty důkazy máme velmi omezené a neexistují randomizované studie. Zatím jedna existuje, teďka časově publikované, které se ještě... Tady se můžete podívat, jak to vlastně celé vypadá. Takhle je přivezen pacient na katedrační sál a má oběhovou zástavu. Tam je nějaký úkolem, který toho pacienta napojí na mimotělní membránu. Tady vidíte kanelaci přísla zavedení těch kanel a potom napojení na tu konzoli s tím, že se nasává tedy deoxygenovaná krev z žíly a oxygenovaná krev se vrací do arteriálního systému. To je dobře vidět, jak ta mechanizovaná resuscitace prostředí katedračního stálu je velmi účinná. Tady už je ten pacient napojen, to světlé, to je oxygenovaná krev, to tmavé je deoxygenovaná krev. A ten problém, proč vlastně ukazuji, nebo ten důvod, proč ukazuji tenhle ten záznam video, je, že samozřejmě randomizovat takovéto pacienty je vždycky velmi náročné, protože kdo z vás by si troufnul tohoto konkrétního pacienta, což byl mladý člověk, jak jste viděli, muž někdy kolem 40 let věku, který byl po 9 neúspěšných defibrilacích před nemocniční fázi, dostal se k nám na sál po 35 minut po kolapsu a teďka bychom ho měli randomizovat na to, jestli mu to ECMO dáme nebo nedáme. Tak pravděpodobně si troufám říct, že většina z vás by řekla, že mu ho dáme. My jsme mu ho taky dali, jak jste viděli, a ten pacient to přežil. Ale asi si těžko dokážeme představit, že bychom řekli ne, kdyby nám to zrovna teda tou randomizací tak vyšlo a my jsme pokračovali dál, ten pacient by nám umřel. To by asi bychom si trošku vyčítali. Jenže to je přesně ten bias, ta předpojatost, kterou máme jaksi v té klinické praxi a v klinickém výzkumu, protože já vám můžu ukázat podobného pacienta, to je tento.
45-letý muž, opět měl nemocniční srdeční zástava, reinfarkt, měl akutní trombózu ve 2 stentech, byl resuscitován opět 45 minut, dostal ECPR, tady víte, že je připojen na pneumotělní membránovou oxigenaci a v rámci toho běžného ošetření pacientů s infarktem dostal aspirin, heparin, dokonce ještě takové ty silnější léky na ředění krve a všimněte si, že má tady akutně diseminovanou skválení koagulopatii, krvácí ze všech invazí, ze všech vstupů. A ten pacient následně během prvních 14 hodin dostal 15 jednotek krve, 16 jednotek plazmy, 4 jednotky destiček a umírá následujícího rána v nezvladatelném refraktorní multiorgánové dysfunkci. Takže když vidíte ten kontrast těch dvou pacientů, tak najednou jistě chápete, že vlastně má smysl ty pacienty randomizovat a že je potřeba přistoupit k něčemu, co nám jasně odpoví na otázku, jestli pacienti z toho tedy profitují nebo neprofitují a jak ten náš emoční vstup do té složité situace může ovlivnit naše názory a takové to s odstupem hodnocení, jestli ta intervence vlastně má nebo nemá být prováděna. Přesto ten postup je doporučen. Zatím platí guidelines. Ty guidelines zmiňují ECPR, že by měla být zvážena jako rescue terapie a že je potřeba urgentně randomizovaných studií na toto téma. Těch randomizovaných studií donedávna mnoho nebylo. Tady víte jednu z metaanalýz nerandomizovaných studií. Tohle je metaanalýza, která zahrnula 3000 pacientů, 10 z nich, 10 těch studií se srdeční zástavou a jak pro neurologický výsledek, tak pro přežívání se zdálo, že lépe vychází právě využívání té ECPR. Tady to je jiná metaanalýza, která prokázala to samé. Taky na stovkách pacientů, tohle další metaanalýza, 3000 pacientů, 13 studií, která jasně ukázala, tady dobře vidět, že jsou to většinou muži věku někde mezi 50, maximálně 65, výjimečně 70 let. Pacienti se zástavou tady vidíte mezi 30 až 100 minutami, čili jsou to opravdu pacienti s refraktární srdeční zástavou. Tady vidíte přežívání, respektive mortalitu, která je vysokánská, pohybuje se někde mezi 69, 75 až 80%. Je to z podstaty věci, že ty pacienti mají prostě dlouhé srdeční zástavy. To i ta jedna z posledních metaanalýz ukázala, že je tam spíše příznivý efekt té ECPR, a to především u pacientů s vnitronemocniční srdeční zástavou, těch pacientů s mimonemocniční srdeční zástavou, je ta problematika přeci jenom trošku komplikovanější. A tím se dostáváme k vědecké skupině Demetrise Janopoulose, což je invazivní kardiolog z Minneapolis, z Minnesota, který má takový velmi agresivní přístup k léčbě srdeční zástavy, dost podobný jako máme my, akorát, že my jsme začali asi o 5 let dřív než on, ale on to rychleji zpublikoval. To je studie ještě nerandomizovaná, která srovnávala vlastně jejich protokol časného využití ECMA u pacientů se srdeční zástavou versus pacienti v placebové větvi jedné studie na srdeční zástavu s amiodaronem. Takže tady, když se srovná ta oranžová s těmi modrými, ty oranžové s těmi modrými sloupci, tak vidíte, že v jednotlivých decilech trvající srdeční zástavy velmi rychle klesá účinnost té standardní resuscitační péče versus využívání ECPR časného napojení na pneumotělní membránovou oxigenaci, kde třeba vešli mezi 40 a 50 minutou téměř 50% těch pacientů jim přežívalo a dokonce po hodině srdeční zástavy pořád ještě kolem 15-20% těch pacientů přežívá. Podobné výsledky publikovali několik dalších skupin, tohle je třeba skupina z Belgie, Jean-Louis Vincana, Fabia Takoneho, který v retrospektivní studii ukázal, že ECPR je lepší než konvenční resuscitace, statisticky vysoce významně na přežívání 90 denní těch pacientů s dobrým neurologickým výsledkem. No a teď je potřeba zmínit tu první randomizovanou studii, publikovanou 13. listopadu 2020. To byla právě ta skupina z Minneapolis. Ta studie je zajímavá tím, že oni zařadili pouze 30 pacientů, pak jim kontrolní data safety monitoring
Bohn zastavila tu studii, protože v té invazivní větvi z 15 pacientů 6 přežilo, když to v té neinvazivní z 15 pacientů přežil jenom jeden, a to ještě se špatným neurologickým výsledkem. Ty pacienti vlastně byli podobní, jako no, o kterých budeme hovorit, neměli refraktorní srdeční zástavy, byli za resuscitace přivezení do nemocnice, což bylo průměrně v 50. minutě, a v té 50. minutě byli randomizováni na ECMO versus teda nic, pokračování v té standardní terapii. A přestože to je první studie na ECPR, tak vlastně neprokázala v té standardní větvi nic jiného, než že když pacient po 50 minutách neúspěšné resuscitace je dále resuscitován standardním způsobem, tak prakticky všichni umřou. Na rozdíl od těch, kteří jsou dáni na ECMO, tak tam jich pár přežilo, v tomto případě tedy 6 z 15. Takže to je zásadní výsledek, protože byla uzavřena, byla příčasně ukončena, ten výsledek byl vysoce statisticky rozdílný a napovídá, že tady ECPR určitě nějakou roli má. Tady vidíte ostatní probíhající studie. My jsme tu studii začali u nás randomizovanou právě na ECPR versus standardní v roce 2013. Studii jsme ukončili v říjnu, teďka probíhá analýza těch výsledků a budeme se snažit brzo opublikovat. Pacientů k analýze máme 256, čili mnohonásobně více než tam jiná polská skupina a velmi rád pak ty výsledky s vámi budu sdílet. To, co je důležité, je si uvědomit, že těch faktorů pro to, aby pacient dobře dopadl při resuscitaci, včetně tedy té ECPR, je mnoho. Je potřeba z toho pacienta identifikovat, je potřeba, aby resuscitovali laici, je potřeba, aby byla využívána telefonicky asistovaná resuscitace dispečinkem záchranné služby, aby záchranka přijela rychle na to místo srdeční zástavy. Závisí to taky na dni, protože ta dostupnost je samozřejmě odlišná v době špičky dopravní versus v době, kdy dopravní špička není. Aby konvenční resuscitace byla poskytována kvalitně, ať už je to mechanizovaná nebo manuální. Jde o to, jak dlouho ten pacient také bude na tom místě té srdeční zástavy, jestli vstupní rytmus je defibrilovatelný či nedefibrilovatelný. No a pak samozřejmě, pokud tady použijeme tu metodu ECPR, aby to dělal někdo, kdo to umí a kdo s tím má dostatečné zkušenosti, aby to netrvalo dlouho, jednak převzetí toho pacienta a pak ta samostatná kanalizace. Co je důležité, je potřeba zmínit, že vlastně odtud těch pacientů neurčuje ta samotná ECPR, ale spíš ta přednemocniční fáze. Tohle je studie, která jasně ukazuje význam lajků, bystander CPR u pacientů s resuscitací a hezky ukazuje, že má obrovské zlepšení přežívání u pacientů s fibrilací komor, kteří jsou laicky resuscitováni versus pacienti, kteří nejsou laicky resuscitováni a zvláště pak, když nemají tedy defibrilovatelný rytmus. Takže těch faktorů, které to ovlivňuje, řada, nejen tedy ty pokročilé technické metody. Teď už konkrétně k tomu, co my vlastně děláme a co čím se trošku odlišujeme od ostatních center, tady vidíte vlastně přednemocniční organizaci Pražské záchranné služby. Ty modré špendlíky jsou místa, kde je dostupná RZP, čili stanoviště bez lékaře, ty okroužkované špendlíky jsou špendlíky, kde je zároveň lékař, dneska už těch stanovišť s lékařem je trochu méně. A pak tady jsou tři centra v Praze, která jsou schopná poskytnout tu ECPR. Víte, že pražská záchranka pokrývá celou Prahu, má jeden dispečing, takže většina těch pacientů je právě léčena tou metodou TANR, čili telefonicky asistované resuscitace neodkladné a funguje na principu randevu, čili přijíždí jeden vůz a následně přijíždí lékař v tom druhém voze. To, co my jsme zavedli už před mnoha lety, je, že vlastně koordinátor té péče u nás dostává automatické SMSky. Tady vidíte telefon, na kterém jsou SMSky z dispečinku pražské záchranky, které vlastně přichází v okamžiku, kdy dispečink začne resuscitovat pacienta někde na ulici nebo doma nebo kdekoliv jinde. Tou telefonicky asistovanou neodkladnou resuscitací, to je ten TANR, přichází nám zároveň tedy věk toho pacienta nebo datum narození, jak vidíte tady dole, a čas přesně, kdy toto začalo, takže to nám umožní mít nějakou orientaci v tom, jak celá ta situace dlouho trvala. Pokud se jedná o pacienta vhodného k tomu, abychom ho převzali za probíhající resuscitaci, čili on nedosáhne oběhu a ty snahy jsou tady marné, abych zmínil ten název celé té přednášky, tak
My ho přijímáme, toho pacienta, na katedrační sál, kde je připraven tým, který se skládá většinou z cca 7 lidí a všechny možné ostatní device, které potřebujeme k tomu, abychom to pokračovali v té resuscitaci a toho pacienta případně napojili. No a tady se můžeme podívat, jak to celé tedy reálně vypadá, tedy tě přípravu toho týmu, kdy víme, že nám přijede pacient s oběhovou zástavou a přivádí ho záchranná služba. To vidíte tady, my provádíme takový rychlý přehled toho stavu, abychom viděli, o co se jedná u toho pacienta. Prostě přijíždí člověk v oběhové zástavě, resuscitová mechanizovanou resuscitací, v 80% jsou to muži. Tohle byl opět pacient mladý, který měl zástavu s asi 7 neúspěšnými defibrilacemi. Tady vidíte kanelaci těch kanel pro poskytnutí motilní membránové oxigenace za probíhající resuscitace. Tady je intenzivista, který se stará o dýchací cesty, o neurologický stav, o ventilaci toho pacienta. Tady další kolega, který provádí rychlou ultrazvukovou diagnostiku. Tady je metoda tkáňové oxigenace, kdy sledujeme perfuzi tkání během těch resuscitačních postupů. Tady vidíte potom kanelaci druhé té kanely, to je ta žilní kanela, takže je zavedena arteriální kanela, žilní kanela, mezi tím perfuzionista připravuje ten mimotělní objekt, to je tady ta dáma s tou hezkou kérkou a ta vám podá studený mimotělní objekt naplněný studeným roztokem, abychom rychle zahájili tu cílenou kontrolu teploty, konkrétně tedy chlazení. Mezitím se samozřejmě ten pacient dál léčí, defibruje, tadyhle sestra si podává pravděpodobně adrenalin nebo nějaké jiné léky v tu chvíli, pak se ten objekt připraví na napojení, to je tahle fáze, kde se ta žilní linka napojí na tu žilní část, to je toto a pak následně ta arteriální. A toto tady vždycky, já když se dívám na to video, tak to vypadá jako strašně pomalu a strašně dlouho, ale celá ta kanelace od převzetí toho pacienta do spuštění trvala v tomto případě asi 6,5 minuty, což není až tak moc na to, že vlastně zavádíme takové velké kanely. Kanely mají rozměry většinou 21 French a 25 French, což je v zásadě velikost malíčku nebo dokonce víc. Takže jsou to veliké kanely, která to provádí velmi šetrně, opatrně, aby nedošlo k nějakému dramatickému poškození. Tady už je ten pacient napojen, tady v tu chvíli tohleto je jeho plíce, tohleto je jeho srdce, to je celý mimotělní objekt, který víte, že ten pacient potom na napojení vlastně začal spontánně dýchat, dojde tam k obnovení oběhu a pak diagnostikujeme, proč se tedy ta oběhová zástava stala a když zjistíme tu příčinu, tak se ji často snažíme odstranit. Tady vidíte potom po obnovení oběhu defibrilaci, tady v tom konkrétním případě došlo poměrně promptnímu obnovení spontánního oběhu a to jsou potom záznamy z té probíhající invazivního vyšetření. Tohle je koronografie, tady vidíte tu hlavní tepnu a tady ta druhá tepna, která je akutně uzavřena, tady právě v té střední části a tady už je záznam z té probíhající angioplastiky, volonek, roztažení té cévy, potom zavedení intrakoronárního stentu a opravení té cévy. Čili tohle byla ta příčina oběhové zástavy u toho pacienta. A to je to, co na co my potřebujeme nějaký čas, abychom obnovili tu kardiální funkci a to právě bez toho ECMO nejde, protože pokud bychom to ECMO neměli, tak ten pacient je celou dobu oběhové zástavy a jde tak neurologickému poškození. Teď jenom pár pacientů nebo ukázek. Tohle paní, která strávila 75 minut resuscitací na Lukasu, víte, že taky dopadla neurologicky dobře, ale byla potom závislá na tom ECMO ještě řadu dní, dokonce víc jak měsíc, a potom skončila na mechanické dlouhodobé podpoře a následně po půl roce srdeční transplantací. Doteďka žije od té doby a těch pacientů bych vám samozřejmě mohl ukázat spoustu, ale převládají ti, kteří bohužel dopadli špatně, šance na přežití takhle dlouhých zástav, které průměrně trvají kolem hodiny, tak je někde kolem 15-20%. Ale když bychom to srovnali s tím, že jinak ta šance na přežití není prakticky žádná, tak přeci jenom nějaký benefit to je. Já, protože ta prezentace už trvá dlouho, tak bych si dovolil uzavřít tím, že ten optimální pacient v situaci, kde teda nemáme obnovený oběh, tak optimální pacient pro ICP je takový, který má v skutku refraktérní srdeční zástavu, čili
pokusili jsme se obnovit spontánní oběh, nedaří se nám a to nedaření trvá minimálně 16 až 20 minut. Ten pacient by neměl být žádné závažné komorbidity, čili neměl by to mít starší člověk. Pro nás je exkluzní kritérium věk nad 65 let, neměl by mít nějaké závažné orgánové postižení. Musí to být zástava svědky, buď před posádkou záchranné služby optimálně na nějakém veřejném místě. Měli bychom mít předpoklad, že se jedná o kardiální zástavu s nějakou korigovatelnou příčinou, defibrilovatelným rytmem. Dobří pacienti jsou takoví, kteří mají intermitentní obnovení oběhu a pacienti, kteří jsou snadno dosažitelní a transportovatelní do nemocničního zařízení, které je na to připraveno. Když to všechno bude dobře fungovat, tak stále přesto platí, že nejen to ECMO a ten přístroj jako takový, ale spíš ten celkový komplexní přístup může ovlivnit osud těch pacientů. Dneska tady máme nějakou technologii a musíme si nadefinovat ty správné pacienty, optimalizovat logistiku těch pacientů a je právě důležité vyčkat výsledku randomizovaných studií, abychom věděli, jestli to tady opravdu funguje nebo nefunguje. Všechno ostatní je pak něco, čemu říkám emocionální bias, to znamená, že to je věc, která je plná samozřejmě emocí, dochází tam prostě k ztrátě života, jsou to obrovské lidské tragédie, které my tam často vídáme a podle toho je potřeba tady se o ty pacienty starat.